Já vydržím to. Mám ještě světlo, že můžu natáčet. A já budu mluvit, nebo ne. něco? Au. Počkej. Tak to nic. Počkej. Já jsem se zlomila, já jdu pryč. Já budu mluvit, nech mě. Tak já tě zdravím u dalšího videa a dneska to bude zase ze série moje zkušenosti. Tentokrát to bude na Dianabol, což už vidíš z názvu. Pod jiným názvem to je Metandianon nebo D-Bol. No, prakticky je to ten nejznámější steroid ze zlaté éry. Vlastně Arnold říkal, že to je nejvlivnější steroid. Většinou to chodí buď v tabletách, nevím, jestli měli v jejich době píchanou formu, ale v dnešní době je i píchaná forma, která je zaručeně jakoby lepší skrz zdraví. A dneska si povíme něco o mých zkušenostech. Začal bych asi tím, jak jsem to dávkoval. Tak já jsem začínal třeba na 30 mg denně, což je taková standardní nízká dávka, na který můžeš něco vybudovat, ale většina lidí, když si najde něco ohledně Metandianonu nebo o Dianabolu, tak většinou je tam všechno napsáno, ty vole, za pár týdnů extrémní svalové nárůstky, silové nárůstky, že vole, za 6 týdnů 10 kg svalů a podobné sračky. Ale tak to fakt nefunguje. Většinou ti, co začínají něco brát, tak většinou začínají na testáku a na Dianabolu. S tím, že začnou Dianabolem tím jakože kickstart, to znamená, že začnou Dianabolem a nakopnou se ten cyklus tím orálem, než jim začne fungovat vůbec ten testák nebo nějaký píchaný olej, který vlastně budou mít v tom cyklu a většinou zjistí jenom to, že za těch 6 týdnů naberou 10 kg vody a zalejou se strašně, sice naberou nějakou sílu, cítí si větší, ale jak vysadí ten orál, tak to z nich steče a zjistí, že vlastně skoro nic nenabrali. Takže dávat se na to bacha, hlavně začít nějak rozumět s tím a nepřežírat se sacharidama, hlídat si hlavně sůl, protože to je ten největší faktor, co ti vlastně bude natahovat tu vodu, a hlídat si estrogen, protože Dianabol ti dokáže fakt vystřelit estrogen a díky tomu estrogenu si dokážeš neskutečně zadělat na tu vodu. To znamená, že fakt za 2-3 týdny můžeš nabrat 10 kg vody, což se projeví tak, že budeš mít extrémní tlak, že si třeba jenom se třeba vohneš a normálně ti praskne hlava, že budeš mít úplně narvanou hlavu krví, nebo třeba i ve fitku vlastně odjedeš si třeba dřepy a budeš mít všude jakoby hvězdičky, bude ti téct krev a takové kraviny. Takže na to bacha, protože to je fakt jeden z nejhorších vedlejšáků u Dianabolu. Nehledě na to, že si můžeš zadělat špatně, nebo hodně dobře jako na játra, no, že budeš mít dobře v prdeli jaterky. Každopádně já jsem začal na 30 mg denně, čistě s testákem a nandrolnem a za mě to byl asi nejlepší cyklus, co jsem kdy měl. Vlastně natáhl jsem taky dost vody, ale měl jsem extrémní jako silový nárůstky na tom a můžu říct, že ten cyklus se nabral třeba, nevím, 12-13 kg za celý ten cyklus, co z toho určitě byla polovina třeba voda a glykogen ve svalech, takže za mě to byl jako úspěšný cyklus, ale jak říkám, i mě to strašně vystřelilo estrogen a musel jsem si ho potlačovat nějakýma inhibitorama. A potom jsem vlastně zkoušel 40 a 50 mg denně a za mě to ani není jako větší rozdíl. Je to rozdíl jenom v tom, že to vidíš na jaterkách, že když jdeš na krev, tak zjistíš, že ty jaterky máš prostě vystřelený zbytečně více než na těch 30 mg. Takže za mě já si krásně vystačím třeba z 30 mg. Bavíme se o tabletové formě. Já jsem ji píchanou nikdy neměl, přemýšlím nad ní taky, ale to možná někdy v budoucnu. Tak třeba vedlejšáky na tom Dianabolu jsem měl, když jsem ho bral trošku díl, třeba 5-6 týdnů, tak mi začal haprovat i trošku tlak, takže jsem měl trošku zvýšený tlak, ale hned to jsem ho vysadil, tak do pár dnů jsem mi srovnal. Většinou, když mluvím o tom, že jsem měl zvýšený tlak, tak po těch 5-6 týdnech jsem měl třeba 140 na 80, něco takového, což jako prostě není adekvátní tlak, který by si chtěl mít. A taky to bylo tím, že jsem si ani nehlídal tu sůl, měl jsem prostě natáhlou strašně vodu a hned jak jsem to vysadil, začal jsem si hlídat sůl, protože jsem zjistil, že mám na píču tlak, tak jsem dejme tomu, po týdnu jsem ten tlak měl srovnaný, měl jsem ho 120, 125 na 80 maximálně, což je úplně superový tlak. Potom nějaký vedlejšáky, třeba Akné z Dianabolu jsem neměl. Takový ten, co se o tom
říká, že můžeš mít moonface, nebo že se na tom dělá moonface, že ti strašně nateče obličej. To je z té vody, takže si dávajte bacha na to. Já upřímně jakoby moonface jsem z toho nikdy neměl, ale jak prostě natečeš tou vodou, tak je logický, že ti to nateče do obličeje, takže prostě trošku ti tam obličej nateče, no. Potom jako další vedlejšáky jsem znat jako z Dianabolu neměl, prostě ten estrogen a tu vodu. A ohledně jaterek, tak já mám játra geneticky dobrý, prostě že dokážu sníst toho hodně, ale u těch 50 mg jsem prostě zjistil, že je to zbytečný, protože mi to nepřidává žádný větší pozitiva a zbytečně mi to zatěžuje ty játra o něco víc, což je prostě úplně zbytečná věc. Lepší prostě začít nebo zůstat u těch menších dávek, co ti fungují a víš, že prostě ti to nezatěžuje ty orgány. Tím pádem to můžeš brát díl dlouhodobě a čím díl to můžeš brát, tím víc dokážeš nabrat a ten sport je o tom, aby se dokázal vydržet co nejdýl u toho. Proto všichni říkají prostě, čím díl ti drží zdraví, tím dál toho můžeš, tím víc toho můžeš dokázat, protože to platí u anabolek, protože čím díl u toho můžeš dokázat, nebo dokázat vydržet, tak tím díl z toho můžeš těžit a nabírat ty svaly. To znamená, že někdo může brát, nevím, být na nějakém cyklu třeba 10-12 týdnů a zjistí, že má prostě krevní hodnoty úplně v prdeli, i ten tlak, cholesterol, jaterky, ty enzymy, ledviny, všechno. A prostě zjistí, že nemůže být dlouhodobě v cyklu, to znamená, že někdy prostě nenabere žádnou pořádnou hmotu. Ale pak jsou tady lidi, co můžou být třeba rok v kuse na cyklu a ty jaterky a krevní testy mají poměrně v pohodě. Takže to jsou většinou ty lidi, co to dotáhnou trošku dál, protože to je ta genetika, o které se mluví, ohledně těch orgánů a těch krevních testů. No. Potom jako pozitiva, tak použil jsem to jako kickstart u těch 30 mg a musím říct, že třeba u toho kickstartu jsem největší pozitiva zažil třeba po týdnu. Většinou mi to nejezdí, nebo ono to nejde za pár dnů, ale ty pravý efekty cítím třeba až po týdnu, i přesto, že to oral, který má half-life, nebo dobu rozpadu třeba 4 až 6 hodin, což je prostě hovno. Takže ty vlastně, co si ten oral vemeš, tak ho máš systému do pár hodin. Takže bys ho mohl teoreticky cítit už ten den, co ho vlastně použiješ. Každopádně já jsem ho cítil třeba po pár dnech, ale ty největší pozitiva byly třeba pumpa. Já jsem třeba odjel jenom serku na tricák a ta ruka ti může prostě prasknout díky tomu. Nebo síla. Já nevím proč, ale na Dianabolu mi strašně nabrala síla na nohy. Když jsem třeba z dřepu, kde jsem měl 230-240 kg, tak jsem vlastně po pár týdnech zdřepl 280. Což nedávám cíleně jenom tomu Dianabolu, protože tam jde i o ten trénink, o tu stravu a celkově o tu genetiku. Ale musím říct, že ten Dianabol mi prostě strašně kickstartnul prostě tu sílu. A hlavně ty pumpy, na tom jsou úplně extrémní pumpy. Vlastně úplně na cokoliv. Potom na tom Dianabolu jsem zašel, nebo vždycky, když mám Dianabol, tak si strašně skuletí svaly. Že se prostě zaplní, zakulatí a vypadají vodoslíp, ale stojí tam prostě ta věc, že natáhneš tu vodu, která ti tu estetiku kazí, takže když si polídáš pořádně tu vodu, tak ten Dianabol je prostě fajnová věc v tom, že je to takový estetický steroid, že prostě dokážeš udělat ty tvary na tom. A nehledě tomu třeba oxymetalon, anadrol, na tom prostě ty tvary neuděláš, tam prostě stvrdneš, zežilnatíš a na Dianabolu ne, tam prostě spíš změkneš trošku, ale máš kulatější ty svaly a to jsem zažil. Takže, ale jinak nikomu nedoporučuji tohle brát, určitě, tohle je jen čistě moje zkušenost. Každopádně pokud se nějak rozhodneš něco takového brát, nějakou orální anabolika nebo třeba přímo ten Dianabol, tak je hlavní si obstarat nějaký ochrany jater a ledvin, nějaký ty základy, nebudu tady jmenovat co a jak. Tak to je prostě úplně ta nejhlavnější věc a hlavně si prostě furt kontrolovat ty játra, chodit na tu krev, protože si nechci zadělat na játra a nechci si hlavně zadělat ledviny, protože ledviny dokážou regenerovat. Takže ty játra se už dokážou, játra se dokážou regenerovat, ale furt se může dostat do toho stádia, kde se nedokážou potom regenerovat, takže na to bacha a hlídat si tyhle věci. Každopádně tohle jsou asi všechny moje zkušenosti s Dianabolem, tam není víc o čem kecat. Pozitiva, negativa jsem řekl. A je to za mě takový basic steroid, který se hlavně využíval v 90, teda v 80, 70. V dnešní době se taky využívá. Teď ale jako málo kdy se vidí, že se používá v objemu
třeba Dianabol tabletový, většinou se používá píchaný, ale za mě teda mám s tím fajn zkušenosti, ale fakt prostě mít to dobrý rukou, jo, nepoužívat to prostě jako hračku a hlídat se s tím, takže to jsou moje zkušenosti, nedoporučuji nikomu nic, prostě tohle je čistě jenom moje zkušenost a díky, že jsi koukal na video. Ještě mi do komentu napiš, jakou látku by si chtěl dál, pokud jsem ji teda měl, tak mi napiš, jakou látku by si chtěl, abych kecal o ní a díky, že jsi koukal na video.